Ráno tetovaní vystoupili na kopec. Z vrchu se rozhlížejí po rozsáhlé rovině. Od severu z nedohledné dálky přitéká sem skoro úplně rovná svratka. Právě pod kopcem, na nejužším místě nížiny, tu zahýbá od východu Česava a vlévá se do svratky. Obě řeky spojují bažiny, které jsou značnou překážkou v cestě. Proto se pronásledovatelé domnívali, že se věstonická tlupa dala snazší cestou přes stáhlý vrch. Když se však zhora dívali do krajiny, viděli, jak se prchající brodí přes Česavu a mizí v houštinatém porostu za řekou. Teprve pahorky kolem nynějšího Brna ukončili děsivý útěk věstonické tlupy. Bylo tu dostatek bezpečných úkrytů v lesnatých údolích a ve skalnatých roklích zdejších řek. Lovci si oddechli, když pohlíželi zpět k poledni a po řece do nekonečné nížiny. Ani nejbystřejší lovec nespatřil nejmenší náznak, že tetovaní v pronásledování pokračují. Tlupa se tu utábořila na několik dní. Bude nutno ulovit nějakou zvěř. Jsou hladem velice zesláblí. Zachránili život, nabili opět sil a nasytili se. Ztracené stany, kožešiny a zbraně ovšem těžce postrádali. Zejména po ohni toužili při každém jídle. Ještě že noci jsou teplé a nehubí je zimou. Lovecké výpravy poskytly tlupě dost kořisti, aby netrpěla hladem. V této době těžkých zkoušek přestali v tlupě rozmíšky. Všichni teď uznávají zkušenost a obezřetnost Huňáčovu, zmužilost a obětavost Mamutíkovu i oddanost a sílu Vlčího drápa. Přece však nepřejícná závist některých lovců nedovolila uznat některého z nich za hlavu tlupy. A vůdce už opravdu potřebovali. Ukázalo se to právě teď. Největšího vlivu nakonec dosáhl chamtivý Houžňák, který dojímal srdce všech členů nářky nad utrpěnými ztrátami a nejvíc zdůrazňoval, že se tlupa musí znova domoci bývalého bohatství. Houžňák byl i dobrým lovcem, to věděli všichni. A tak se stal bez zvláštní volby uznávaným vůdcem. Kdo se opovážil odmlouvat, byl hned důrazně okřiknut ostatními muži, kteří chtěli mít konečně pořádek. Souhlasné mínění lovců se stává zákonem platícím pro všechny. Kdo by se vymykal, vyloučil by se ze společenství tlupy a šel by vstříc neodvratné záhubě. Houžňák spravoval tlupu rozvážně a dobře. Staral se, aby lovci nezanedbávali lov, aby se zbytečně nehádali a aby kořist byla spravedlivě rozdělována. Nejlepší kusy patřily ovšem vždycky jemu. Připomínal důrazně, že je třeba získat nejnutnější zásoby kožešin a také nějaké pazourky na doplnění zbraní. Tlupa se teď musí starat. Ani jeden den nelze promeškat. Všichni chápali, že je nutné dobře se připravit na zimu a začali se předhánět v lovecké horlivosti i odvaze. Kopčem jednou vypátral stopy malého houfce koní a lovci pasoucí se stádo brzy dostihli. Jak vítaná by to byla kořist. Lov však neproběhl tak hladce, jak všichni očekávali. Sotva se lovci rozestoupili. Vyplašili z rákosy u řeky odpočívajícího nosorožce. Ohromný huňatý netvor s dvěma ostrými rohy na nose pozdvihl hlavu a vyřítil se rozlíceně z bažiny. Rychlým výpadem s hlavou skloněnou až k zemi zaútočil jako blesk. Jednomu lovci roztrhl břicho. Ubožák vykřikl a svalil se v krvi. A už se nosorožec vrhl na druhého muže. Ten se sice vyhnul strašlivému rohu, ale rozezlený tlustokožec ho přece porazil a byl by ho rozdupal, kdyby na něj vlčí dráp včas nezaútočil oštěp. Rána rozlítila zvířek ještě větší zuřivosti. Hnalo se slepě na každého, kdo byl v blízkosti. Lovci před ním bezhlavě utíkali. Mamutík, vlčí dráp, sova i zajíc. Konečně se nosorožec zastavil. Tu se zezadu přikradli tři lovci a vrazili mu do boku své oštěpy.
Raněný nosorožec se nečekaně mrštným skokem obrátil a vrhl mezi ně. Kulhavý pajda nestačil utéci a v příštím okamžiku se válel v krvi pod nosorožcem. Mamutík prchal už beze zbraně, když zahlédl na zemi nešťastného pajdu. Zastavil se. Popadl veliký kámen a mrštil jim po nosorožci a trefil ho do hlavy. Ještě dva lovci se odhodlaně vrátili a pokoušeli se odvrátit netvorovou pozornost od ležícího druha. Také starý Huňáč zadržel utíkající muže a vracel je k rozlícenému zvířeti. Už i Houžňák byl skrvaven a statečný mamutík si rozbil hlavu nárazem o strom. Nebyla naděje na úspěch. Když se Houžňák trochu vzpamatoval, vzkřikl a zamával rukou. Lovci pochopili, že boj skončil. Dva muži odnesli bezvládného. S nimi odešli ranění. Nezasténali. Se zaťatými zuby přemáhali bolest. Ostatní lovci ještě chvíli zaměstnávali pozornost krvácejícího zvířete a podařilo se jim odlákat je na opačnou stranu. Než je mohl znovu napadnout, hbitě zmizeli. Nosorožec najednou neviděl před sebou nepřítele. Ve zlosti rozšlapal jalovcové křovisko a rohem rozryl zemko. S funěním vyhazoval trny do výše. Lovci zatím odváděli a odnášeli raněné druhy do bezpečí. Jak truchlivý návrat z nadějného lovu. Ženy je vítali zděšeně a s otevřenými ústy. Jaká to nová pohroma stihla věstonické. V tlupě je hluboký smutek.